Myšky můžeme koupit na trhu, ale samozřejmě nejlepší je si myšky nachytat sami. Chytáme je v rýžovém poli, v noci, za tmy, s čelovkou, kdy když někde slyšíme něco šustnout, tak tam posvítíme tou lampou a ta myš tam zůstane stát, neví, co se děje. V ten okamžik je potřeba po ní skočit, nejlepší šipku. Chce to samozřejmě určitý cvik, ale když už skáčeme po 10., tak už nějakou úspěšnost máme a jsme schopní za ten večer ty 4-5 myšek ulovit. To pro 2 bohatě stačí, je to stejně jenom taková chuťovka. No a ráno je vysypeme do vařící vody, to nejenom, že ukončí jejich život, ale hlavně krásně se svaří a ta jejich vrchní semíšová kůžička jde krásně sloupnout. A když už máme myši dokonale očistěný, tak můžeme přikročit ke kuchání. Nejlepší se to dělá nůžkami teda ostrými. No a ustříhnou se myškám nožičky, ocásek, hlavička, to se nejí a za chvíli máme 4 myšky krásně připravený pro hostinu. No a teďko je myši potřeba nasolit, nakořenit a nechat asi půl hodiny odležet. Nesmíme samozřejmě zapomenout na koriandr, bez koriandru by nebylo vietnamské jídlo vietnamské. No a teď už můžeme přikročit ke smažení. Smaží se normálně na oleji, je potřeba je pěkně přitlačit a osmažit je ze všech stran. Ještě k těm myškám používáme myšky z rýžových polí, to je právě proto daleko lepší si je nachytat sami, protože víme, odkud jsou, když to na trhu to úplně věřit nemůžeme. Ty myšky jsou hezky vypasený a jsou daleko lepší než normální polní myši. Oni jsou taky docela pěkný mackové. Vidíte, že to jsou spíš takový jako malý krysy. A když je máme osmažený, tak je naporcujeme, tak jako se ve Vietnamu dělá, prostě na malý kousíčky. Nejlepší zase je to nůžkami. No a když máme takhle myšky připravený, no tak můžeme servírovat na stůl a přikročit k hostině. K tomu je dobrý zapíjet dobrým pivem, Saigonem a může začít hostina. Skutečně je to vynikající, vřele doporučuji, jedno z nejlepších jídel, jaký jsem ve Vietnamu jedl. A kdyby někoho zajímalo, jak to chutná, tak je to velice podobný jako netopír.